bleib sitzen, Hüfte aufmachen, schreib das Datum. Tak, kdo mi řekne, o čem to bylo? Ježíš, děcka, vy jste jak milky na louce, tak co bude? Vždyť jsi tam nic nenapsal, není tvůj brácha Bambus? Dobrý den. Dobrý den po druhé. Dobrý den po třetí. Tak, referát už jsme si zadali, všichni jste se mi napsali a dneska si přidělíme data. První datum. Kdo to chce být? No, kdo? Kdo to bude? Dorota Máchalová? Kdo to je? To tady není. Co mi to děláte? Tak jdeme dál, necháme ji na potom. Ptakopisk? Děcka, kdo je ten ptakopisk? Řekněte mi to. Já se chci taky zasmát. Co mi to děláte? Tak, dnes probereme české řeky. Kdo z vás zná nějakou velkou českou řeku? No, já vám napovím, dvě jsou v Čechách. Není možný, vy sem ještě chodíte. Honzo, co to tam máte? Co to je? Doneste mi to, hned. Ukažte, ať se taky zasměju. Telescope, please shut the door. Why are you so far from me? Sorry, you are chewing. Go to the basket. And why are you have boots on your feet? Tome, ty máš pěkný kočičky na tričku. Jsou prasátka. Ty jsi moje oblíbená kočička. Thank you.
Elizabeta Vlasová, druhou hodinu minulej týden, ve středu. Já nevím. Jak nevím? Jak nevím, byla jsi tady nebo ne? No byla, ale tak nesleduju asi ne. Ježíš, nesleduju. To je úroveň. Ježíš Maria, zase je tady napsaná Křivánková dvakrát. No to se mi snad jenom zdá. A Lucka Vítám Vásová chybí ve volné hodině. No děcka, co já tady s tím mám dělat? Za chvilku má přijít inspekce, škrtat se ve třídnici nesmí. Já už fakt nevím. Sáro, hoď mi gumu, prosím tě. Ani profesor, zhažu. Ježišmarja, já neumím chytat děcka, to mi nedělejte. Děcka, na maturitu pečeme buchty, buď to slanou nebo sladkou. Všichni jste se mi se napsali, akorát Fischer. Fischer, co budeš pít za buchtu? Já přinesu orgazmus. A to je sladký nebo slaný? To je sladký. A mokrý nebo suchý? No mokrý přece. Ježišmarja. Jo? To jsem vlastně taky jednou měla. Neměli jste to děcka? Takže si píšu Fischer orgazmus. Takže děcka, jednoduchý příklad, 4 faktoriál krát 3 faktoriál, lomeno 2 faktoriál, rovná se 4, je, sorry děcka, 4 krát 3 krát 2 faktoriál krát 3 faktoriál, lomeno 2 faktoriál, to zkrátíme. Ano? No a paní profesorko, proč se tomu říká faktoriál? Nemůže se to jako nějak zkrátit, to je strašně dlouhý, třeba F jenom? Neexistuje, faktoriál je faktoriál, počítáme dál, zítra to bude test děcka, jo, nachystejte se. Cože? Co zítra? Jak cože? Včera už bylo pozdě. Takže 12, 3 faktoriál, 12, 72, děcka, je to jednoduchý, to se naučíte. Raz, dva, tři, voda! Pojďte, já nedoušu, a jedem. Mám